Čus lidi, já si tomu dalšího videa a dneska si ukážeme zbraň jménem Zoraki R1F. Je to flobertkový revolver o ráži 4 mm a síle okolo 20 joulů. V tomto videu si ukážeme samotný revolver a jeho střelbu. Rozborku si v tomto videu neukážeme. Pokud byste měli zájem o rozborku této zbraně, tak o tom můžu natočit samostatné video. Je to dvojčinný, tak i jednočinný revolver. Pro ty, co neví, kdo to je, tak u jednočinného revolveru se musí před každým výstřelem natáhnout kohoutek, zatímco u dvojčinného stačí prostě mačkat spoušť a kohoutek se natahuje samostatně. Takže tu ten revolver vlastně umí obě funkce, aby se dalo říct. A potom v pozdější části videa, kdy z něho budeme střílet, tak to tam bude taky popsaný ještě. Tuto flobertkovou zbraň můžete vlastnit už od 18 let a ani nemusíte mít zbrojní průkaz, ale upozorňuji, že to ani náhodou není hračka, takže každý, kdo to vlastní, tak až s tím nedělá prostě blbosti. No a to je vlastně pro dnešní video vše. Užijte si zbytek videa a zatím čus.